Dámy a pánové, vítáme vás na slavnostním zahájení 90. výročí základní školy Tomáše Garrigua Masaryka v Náchodě. V našem biografu vás nyní provedeme historií a současností naší školy. Pohodlně se usaďte. Začínáme. Kapitola 1. Historie školy, aneb a tak šel náš čas. Neutěšené školství v Náchodě a okolí po konci první světové války volá po stavbě nové školy. Od roku 1922 bylo v Náchodě kromě vyšších vzdělávacích ústavů dalších 6 škol. Jednalo se o obecné, ale také měšťanské, školy chlapecké a dívčí, které byly rozděleny do 2 obvodů. Počet obyvatel Náchoda však nadále rostl díky bouřlivě se rozvíjejícímu textilnímu průmyslu. Po roce 1922 přesáhlo číslo 12 000 a dosavadní školní budovy se staly nedostačujícími. Například v původní budově obecné školy dívčí prvního obvodu z roku 1823 se v hygienicky nevyhovujících podmínkách tísnilo až přes 80 dívek v jedné třídě. O postavení nové školní budovy se mluvilo již před první světovou válkou. Ta však tuto myšlenku odsunula až na dobu po vzniku a konsolidaci Československé republiky. V roce 1923 se tento problém konečně dostal opět na pořad dne. V roce 1926 se konečně blýská na lepší časy. Uběhly však další 2 roky, než bylo ze 6 variant vybráno stávající stavební místo nad řekou Metují, nedaleko okresní nemocnice. V roce 1926 darovalo město vybraný pozemek místní školní radě, která v roce následujícím nebojácně zadala vypracování stavebních plánů významnému pražskému architektovi doktoru inženýru Bohumilu Slámovi, absolventovi Českého vysokého učení technického v Praze, autorovi mnoha dalších projektů, jako například budovy Československého rozhlasu v Praze 2 nebo kostela Božského srdce Páně v Hradci Králové. Projekt byl hotov již v roce 1927, ale zdražil materiál a tak bylo zahájení stavby odloženo až na rok 1930. Realizace stavby byla zadána sdruženým náchodským firmám Goldschmidt, Hartmann a Hakauf. Stavebním dozorem byl pověřen náchodský stavitel Jan Bednář. Na stavbě byli zaměstnáni výhradně dělníci z Náchoda a okolí, čímž se znatelně snížila vysoká nezaměstnanost v době vrcholící světové hospodářské krize. Všechny potřebné práce byly dokončeny v srpnu 1933. Celkové náklady na výstavbu školy dosáhly na svou dobu úctyhodných 7 423 123 korun. Dílo se podařilo dokončit v rekordním čase. Vyučování bylo zahájeno 4. září 1933 a na státní svátek 28. října 1933, 15. výročí vzniku samostatné republiky, byly Masarykovy měšťanské školy slavnostně otevřeny. Všechny školy v obou budovách navštěvovalo celkem 1221 dětí v 28 třídách. Již v předvečer byly školy slavnostně osvětleny, druhý den vyšel z náměstí průvod s hudbou, který končil před školami. Samotná slavnost byla zahájena fanfárami z opery Libuše a vystoupením žákovských pěveckých sborů. Kromě předsedy městské školní rady Hugo Ruffera a dalších na slavnosti promluvil i zástupce tehdejší vlády, viceprezident zemské školní rady dr. Jaroslav Hendrych.
Ve svém projevu zmínil nadčasovou myšlenku, že do školy nepatří žádná politika, žádné třídní rozdíly, žádný fanatismus náboženský neb nacionální. Blízká budoucnost mu však nedala za pravdu. Masarykovy měšťanské školy v temné době. Bohužel školám bylo dopřáno pouze 5 let klidného mírového života. Po okupaci českých zemí Německem 15. března 1939 se situace jednotlivých škol začala prudce zhoršovat a docházelo k degradaci a germanizaci vzdělávacího systému. Penzionováni byli učitelé nepohodlní nacistům, další byli nuceně nasazeni na práci v říši nebo pro říši. V prosinci 1941 byla Němci zabrána celá budova dívčích škol a hned v roce následujícím, v dubnu 1942, byla zabrána Wehrmachtem i druhá budova chlapeckých škol. Ta byla obsazena německými letci v počtu asi 800 mužů a nazvána Fliegelhorst. Tím de facto vyučování ve škole skončilo. Masarykovy měšťanské školy ve víře v lepší zítřky. Po osvobození Náchoda 10. května 1945 byly Němci zdevastované budovy Masarykových škol nabídnuty pro ubytovací potřeby sovětské armády. Koncem června 1945 však byly obě budovy konečně uvolněny a mohlo se přistoupit k náročnému vyklízení, úklidu a rozsáhlým opravám. Na podzim 1945 byla výuka v obou budovách znovu obnovena v plném rozsahu. Škola v rudé době. 10. května 1948 byl přijat zákon o jednotném školství, v jehož důsledku došlo k reorganizaci celého školství. Zároveň dochází k politickým prověrkám na škole a tím pádem k personálním změnám. Nové vedení společně s pionýrskou skupinou navrhují změnit název školy, a to se jí po počátečním neúspěchu v červnu 1953 daří. Za účasti vdovy Gusty Fučíkové jsou Masarykovy měšťanské školy přejmenovány nejprve na první a druhou 8letou střední školu Julia Fučíka v Náchodě a od září 1953 pak pouze na 8letou střední školu Julia Fučíka. V této době měla škola 33 pedagogů a přibližně 1000 žáků. V roce 1960 je povinná školní docházka prodloužena na 9 let a tím dochází i ke změně názvu školy na základní 9letá škola Julia Fučíka. Škola se dělila na první stupeň s 15 třídami a druhý stupeň s 18 třídami. Celkový počet žáků dosáhl 1200. Škola je stabilizovaná na základech reálného socialismu, a to až do roku 1989. Přátelé, pravda a svoboda musí zvítězit. Škola po roce 1989. Návrat ke kořenům. V 90. letech se škole vrací původní modifikovaný název Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka Náchod. V současné době má škola 42 pedagogických a 14 provozních zaměstnanců. Ve škole se vzdělává 374 žáků. Kapitola 2. Jak žijeme dnes? DGM, v Náchodě to rozjedem. Učení to baví nás. V rozvoji školy plánujeme neustále posouvat kvalitu celého subjektu na vyšší úroveň a využít všech silných stránek školy. Mezi ně patří například geografická poloha spolu se zahradou, skleníkem, moderním hřištěm, pozitivní klima školy,
prostorové řešení vhodné pro integraci, individuální přístup k žákům, zaměření školy, jazykové třídy, sportovní třídy, všeobecné třídy, účast v různých mezinárodních a místních projektech. Chceme, aby naše škola byla vstřícná a otevřená všem žákům, rodičům i veřejnosti. V centru dění a na prvním místě je pro nás vždy žák. Budujeme školu pohodovou, veselou, barevnou, vstřícnou a tolerantní. Vytváříme školu spolupracující jak uvnitř, tak i navenek, otevřenou komunikaci a spolupráci mezi učiteli, všemi zaměstnanci, rodiči a partnery z okolí. Tvoříme vlastní pedagogické nástroje a postupy pro vzájemné učení, osobnostní rozvoj a seberealizaci žáků. Naším cílem je, aby se žáci cítili ve škole bezpečně. Nebáli se předmětů. Pracovali v hodinách, argumentovali, rostli a rozvíjeli své dovednosti. Pracovali s chybou, aby věděli, jakou úroveň učiva zvládají, aniž by se cítili ohroženi známkou. Určili si cíl, naučili se plánovat a k cíli došli. Děkujeme za pozornost a nyní vás zveme na prohlídku školy. Přejeme vám příjemnou zábavu. V českém znění Pavel Soukup. Video a režie Petr Macháně. Za spolupráci na tomto filmu děkujeme Petře Bornové Řehonkové. Vyrobila tvůrčí společnost ZŠTGM Náchod pro oslavu 90. výročí založení školy.